Provoz speciálního multifunkčního zařízení Biosynchron se v našem ústavu, v rehabilitačním ústavu v Chuchelné, datuje již téměř na 2 roky. Máme zkušenosti pacientů, kterých k dnešnímu dní je více než 100, které jsme na tomto zařízení léčili. Samozřejmě je to léčba, kterou provozujeme nejen na tomto zařízení, ale patří k tomu celá komplexní rehabilitační léčba, jelikož se jedná o pacienty, kteří mají především skupiny onemocnění nebo celé sady onemocnění. Jednak je to postižení teda pohybového systému, postižení páteře, ale mám velkou skupinu pacientů po mozkových příhodách, pacientů amputovaných. Terapii Biosynchron všichni pacienti hodnotí velmi kladně. Jedná se především o jejich analgetický efekt nebo o jeho analgetický efekt, kdy po několika dnech vlastně spánku na tomto zařízení se velké bolesti zmírňují, ale především v popředí této terapie je zvýrazněna kvalita spánku. Pacienti, kteří třeba už léta se dobře nevyspali, protože je trápily bolesti, se najednou cítí dobře, cítí se lépe, jsou psychicky dobře naladění, protože toto zařízení vede k zlepšení kvality spánku a snížení bolestí. Pak i ostatní procedury, které mají během dne, mají větší efekt a mohou pacientům lépe přispět k jejich zdraví. Výhodou tohoto zařízení, které hodnotíme všichni jako velmi dobré, je to, že se provozuje v nočních hodinách. To znamená, tehdy, když pacient žádné jiné procedury nemá, je mu nabídnuta terapie vlastně na Biosynchronu a je to vlastně nabídka navíc ke celému komplexu procedur, které našemu stavu teda pacient může absolvovat. Je to velmi jednoduché, respektive zařízení, které je velmi jednoduché na obsluhu. Obsluhuje u nás zaškolená sestra, která pacientovi, který je poučen o tom, jaký efekt toto zařízení poskytuje, jaký režim se u něj musí dodržovat, protože je to spojeno s určitým režimem i denním, který pacient musí dodržovat, to znamená příjem většího množství tekutin, příjem více vitamínů, měly by se častěji teda měnit ty ponožky, kdy pacient se může více potit během dne a odkud vlastně ty zplodiny z těla odcházejí. Tak po tomto zaškolení pacienta vlastně sestra uvede jednoduše do činnosti zařízení, nastaví požadovanou teplotu, kterou nastavujeme dle doporučení výrobce a dle tolerance pacienta na 26 až 28 stupních od začátku a každý den tato teplota, každý večer je upravována podle tolerance pacienta. Máme pacienty, kteří tolerují vyšší teploty, je jim lépe na těchto vyšších teplotách, které zařízení poskytuje. Někteří samozřejmě tyto teploty tak vysoko netolerují. Pak samozřejmě hlavní, co proto je nutné dodržet, aby každý den ta teplota byla jiná.